začneme házet dívky do 15 let, potom hoši do 15 let, potom ženy, veteráni a potom hlavní kategorie muži. Připraví se Kubík Jan a po něm Lopata Ondřej. Ano. A? 11.76. Dobrý výkon. No, dobře. 9.17. Hází Dušková Michala a budeme mít druhé kolo, připraví se Kubíková Jitka. Gratuluju k úspěchu, předávám diplom, mírný předpol, zlatá medaile. Výborně, Blahopřejeme. Na prvním místě Pavel Vilém s výkonem 31,2 metru. Tak kde máme vítěze? Druhé místo Pavel, předávám diplom. Gratuluji k úspěšnému hodu 24 metrů. Medaile. Příští obraz je Vojce. Vojce, no. Prosím. Tak, jdeme. Zasloužil si vyhrál 30 metrů, to je přesný výkon. Vileme, je to rekord, jo? Tvůj osobní rekord je to? Jo. Jo, no tak, velký potlesk. Ano, to si zaslouží potlesk. Osobní. Na prvním místě se umístil Lang Matyáš výkonem 29,9 metrů. Matyáši, gratuluju, 30 metrů za chvilku. Příští rok určitě přijedeš zase, že? Hlavně přidá těch 10 cm. A mám pocit, že jsem zapomněl předat tvoje ceny, takže Matyáši, to by jsem taky zapomněl dát, vejte první. Děkuju. Potlesk, prosím. Hází Jižňanová Kateřina, připraví se Nečasová Lucie. Thank you.
16.40 hází Lopatová Ivana, připraví se Dobešová Simona. 18.26 hází Nižňanová Kateřina, připraví se Mrštíková Hana. Hází Mrštíková Hana, připraví se Syrovátková Hana. Na prvním místě Řezáčová Karolína výkonem 22 metrů 65 cm. No, potlesk. Ano, děkujeme. Ano, potlesk, děkujeme. A tohle, ať máš. Na prvním místě Nižňanová Kateřina výkonem 22 metrů 5 cm. Ano, potlesk. No, je to tak, no, ono na těch šutovce něco bude. Tak, já chci zastoupení, no, no, Mára si dělá čáku na tu bednu. V mužích, no, tak si to vyzkoušíš aspoň teď. Máme to v rodině, to máme. Ale já se ženský rodiče ulíbám, jo, jsem zvedej na tom, jak seš teď. Na pojď. Vymezenou, tak už se taky není už není kon. Tak. Co jsi udělal? Takže 2.05. Já to budu zkušený vítězství. Příště no, Červudu na viděnou. Červudu už? No zase. Nebo někdo. Ano, pocud ti dávám nebudu. Pusu! Prej nebudu! Papila, ty vole! Takže ještě jednou zatleskáme našim ženám, kteří se předvedli v dobrým světle. Hází Čermák Jindřich, připraví se Kotek Jaroslav. Na prvním místě se umístil Kotek Jaroslav s výkonem 22 metrů 40 cm. Nakonec stříbro má zlato. Díky nejlepší k třetímu místu a zároveň k svátku dneska. Díky tobě, trenére. Dodatečně ještě všechno je lepší. Potlesk, poprosím. Potlesk, ano, našim veteránům. Blahopřejeme.
vítězům. Na prvním místě Nečas František s výkonem 24,5 metru. Polepšení o jedno místo, loni jsem byl bronz. Gratulujeme. Jo, takhle, jo. Marku, tam by si zasloužili veteráni, aby si přečetl pořadí zbývající. Potlesk, prosím. Ano, potlesk pro vítěze. A hází se Saša Zeman, připraví se Nečas Lukáš. No, dobrý. A hází Nečas Lukáš, připraví se Trnka Jiří. Tak co pa ukáže Máro, černý kůň? No. Hází Pavel Michal z kategorie přespolních a připraví se Hnidák Jindřich. Takže neplatný pokus. Na místě se umístil Benetka Hinek s výkonem 39 metrů 19 cm. Nejlepší výkon dnešního dne. Ano, to si zaslouží potles, samozřejmě. Ano, ještě jednou potles. Gratuluju, Pavle, úžasný souboj až do posledního chodu. Ano. Vítěz, absolutní vítěz. Ano, gratulujem. Ženku, gratulujeme všechnému postoupení našem závodě. Balčem. Pěkný výkony. To první místo se tady neustále střídalo. Všechny po podstatě okolovalo, až vyhrál Saša Zeman s výkonem 36 metrů 51 cm. Výborně. Viděl nahoře, kdo má být první. Zná nevešli vy dva. Děkuji za taky. Pojď mi jít tam. To je zasloužená. Dík. Zasloužená. A Saša, jste vítěz. Gratulace, sobě poslední chvíle.
Jo. Co nám uteklo, tyhle? Ještě jednou potlesk nejlepším mužům. Putovní pohár. Takže na balonek to byla madam... Tamhle ta s tou medailí na krku, tamhle ta... S tou medailí na krku, tadyhle. Takže tady máte cenu od... Paní Brožíková. To je od tebe, ale. To je od... Já vám teda všem moc děkuju za tu účast. Myslím si, že se to docela povedlo, hlavně, že jsme nezmokli a byla nějaká ta legrace. Jenom si splním tu formalitu, i když jako důležitou. Děkuju tady rodině Hejmanů za perfektní počítačový zpracování. Děkuju panu Žižkovi za perfektní ozvučení, děkuju panu Štikovi za nádherný vození. Děkuju Jardovi Váňovi, který mi s tím pomáhal, Petru Bukovskýmu, který nám taky dost pomohl. A samozřejmě obecní úřad nám vyšel vstříc, základní škola. Plátno máme půjčen z obecního úřadu Střemošnej. Ivana Piška za perfektní měření výkonů. A těším se teda na... Jo, ano, pardon, za perfektní občerstvení tady kolegům. Samozřejmě, ano. A ty, co pomáhali v poli, to znamená, no, víme kdo, ty žluťářcí hlavně a tak dále. A pak děkuju i těm, kteří přišli aspoň zafandit, protože ty jsou taky důležitý. Nevím, to by bylo asi všechno a těším se na příští rok.